What? Prasata na poli, je toto normální? No, přesný popis více jako prase v žitě. Se pase zase prase. Že? Jukej. Jukej, koukej, Jukej. No, YouTube. Dneska máme krásně. Dneska je fakt OK in UK. Fakt jako, normálně slunce. Čš, vypálím oči. Tak nic. Slunce v duši. A všude jsou, tam je hodně jako, no je takhle, jako když pojedu, bum ho, prase, prase. Už jak. Neudíte, no máš, no prase, že jo, zase prase, tam vzadu, no je hodně prase. Když se tam, vidíš, prase. Prase jak nic, všude.